dneska jsem se rozhodl říct taky něco do kamery. Vlastně do téhle doby se neudálo nic zvláštního, takže jsem to nějak nepovažoval za vhodný. Jsem 5. den na cestě, teď už jsem na Slovensku. Vlastně od dnešního poledne asi. A předchozí 4 dny po České republice, no, to byla spíš taková honba za kilometrama. Já jsem se ještě musel vyřešit spoustu věcí, takže se hodně telefonovalo. Vlastně měl jsem včera celý volný den, kdy jsem ještě řešil věci po internetu a teď už by snad všechno mělo být v pohodě a budu se moct soustředit vyloženě na cestování. Jak to šlo po Čechách? No, první den vlastně, když se odjíždělo přímo když jsem odjížděl z Mladé Boleslavi, kde teda slavností odjezd byl par excellence, tak nebylo to úplně jednoduchý hned od začátku. Hnusný počasí, kousek za Boleslaví se dostavily kroupy, nějaký sněžení, jakový mráz. Ale budíš, do Hradce jsem dorazil v pořádku, v rozumném čase. Druhý den ráno vlastně opět běhání po úřadech a v poledne jsem vyrazil. Krásný počasí, takže jsem se těšil na cestu a cesta víceméně ubíhala, bohužel, nebo prostě ne, bohužel, tak to holt je. Poměrně mě vytrestal terén, tam jsem se vlastně ten druhý a třetí den jsem se hodně trápil do těch kopců, nebo no prostě trávil jsem tam větší část dne a nebylo to úplně zadarmo to vyjet, ale budíš. No a to jsme vlastně už Moravská Třebová, no následně Olomouc, kde vlastně taky pršelo furt. To počasí holt je takový, jaký je, nebo bylo, jaký bylo. Já už jsem nechtěl, nebo nemohl jsem, a hlavně jsem nechtěl ani oddalovat odjezd. Prostě budu čekat, že přijde jaro a léto během cesty. Zážitky, no, jak říkám, přes ty Čechy to byla poměrně honička za kilometrama. Já jsem neměl vytipovaný žádný vejlety. Dneska vlastně dopoledne jsem byl poprvé za kulturou v Rožnově pod Radhoštěm ve valašském městečku, v takovém skanzenu. No a teď už jsem na Slovensku za Žilinou, tak snad už si to začnu užívat taky tu cestu a koukat kolem sebe a potkávat ty lidi, kvůli kterým to dělám. Takže uvidíme, no. Rád bych, aby to takhle nějak dopadlo a za chvilku už bude Ukrajina, to bude poměrně zajímavý, přes to Slovensko ještě furt jakoby jsem víceméně doma, takže bez problémů a pojedeme dál, no. Co se hlavy týče, smutek byl první 2 dny, poměrně takový přešlej jsem byl z toho odjezdu, až mě to zaskočilo poměrně dost, ale počítal jsem s tím, no, tak prostě to na těch cestách je. Jednou je psychika nahoře, jednou je dole. Samozřejmě budeme doufat, že to bude, nebo já budu doufat, že se s tím srovnám úplně stejně jako vždycky a budu si to moc užívat tak, jak jsem to měl v plánu. Takže pokračujeme dál.